Česká republika. Loures Bovencová, Belgie, Marin Mignonová, Francie, 23-67 v této sezóně. Alicia Rýsová, Velká Británie, v šesté dráze, 23-57 v této sezóně. Turkyně Mizgin Ajová a v osmé dráze Gajan Chiloyanová z Arménie má uvedeno, že v Astaršatu běžela 23-16, ale viděli jsme ji v rozběhu, kde se jen tak tak zachraňovala do semifinále a viděli jsme ji v semifinále, kde tahle taková spíš rozsochatější sprinterka měla co dělat, aby se dostala do finálové osmičky. Já tomu času 23-16 mám důvod nevěřit, respektive může se to diplomaticky zaobalit do věty, podařilo se jí totálně ztratit formu téhle Arménce, která je v osmém dráze. Teď se nám představila Nikola Vendová, Loures Bovencová, 24-10. No, jinými slovy, Nikola Vendová, francouzka Marin Mignonová v páté dráze a Alicia Rýsová z Velké Británie a Severní Ruska v šesté dráze by podle mého odhadu, ale opravdu je to pro Tbilisi nesmírně ošidné se o něco pokoušet, nějaké typy, protože tam se opravdu může stát cokoliv, tak ty tři by měly být ve hře o medaile. A to by bylo příjemné. Postupují tři výškaři na 216 cm. Opravdu Halili i Makany nepřekonali 214. Medailisté jsou jasní. Teď si to budou rozdávat o hodnotu jednotlivých kovů. Připraven start dvoustovky finále dorostenek. Všechno v pořádku. Bestuová, Bertonová, Bendová, Bauencová, 4Bčka v prvních čtyři dráhách. Mignonová, Rýsová, Ajová a Chiloyanová. Vidíte, že Arménka už zůstává daleko vzadu a teď Nikola Bendová by měla přijít se svým nástupem, že to je její parketa, ale je tam velký souboj také s Bestuovou. Bendová ale bude mít medaili bronzovou, je to tak. Vyhrála Mignonová, druhá byla Britka Rýsová a třetí Nikola Bendová. Druhá bronzová medaile pro Českou republiku v dnešním programu po tyčce Švábíkové. No. Nikola Bendová ztratila určitě nějakou energii, o tom není nejmenšího sporu. Při těch střevních potížích, které jí přepadly v Tbilisi, a vůbec nezávidíme určitě nikomu z vedení, když jsme se dověděli, že třeba i Tomáš Purman jako vedoucí týmu ulehl, Dušan Molitoris ani do Gruzie nemohl odcestovat pro zranění a pro zdravotní potíže, ale Matěj Černohorský jako lékař výpravy asi měl plné ruce práce. Tak, tady se díváme na zlatou medailistku z dvoustovky francouzskou Marine Mignonovou, 23-35 a už tam objevuje i vítr, plus 0,9. No panečku, to je luxus. Rýsová 23-70, Bendová stříbro má za 23-70. Rýsová 43-70.